Stáří poznamená každého z nás. Ubývá sil, zdraví, ale i přátel, kteří postupně opouštějí náš svět. Snad nejvíce pak tíží člověka samota a té bychom se neměli poddávat. Pro řadu starých lidí je vhodným řešením umístění v domově seniorů, kterých ale zdaleka není tolik v přijatelné cenové hladině, kolik by naše stárnoucí společnost potřebovala. Po podání žádosti se často čeká v pořadníku i několik let, než se uvolní místo. Proto je dobré na stáří včas pamatovat a podat žádost předstihu ještě v době, kdy je senior relativně soběstačný. V pokročilém věku se pak ale většinou nikomu nechce měnit svůj zaběhnutý životní styl a představa opuštěného domova a ještě přestěhování do cizího prostředí domova důchodců je pro seniora často nepřekonatelnou překážkou. Nicméně daleko důležitější je přece pocit vlastního bezpečí a okamžitá pomoc vyškolených zdravotních pracovníků, když selže zdraví. O tom, že seniorský domov může být i pěkným místem pro stáří, s vlídným personálem a zajímavým programem pro svěřence, nás přesvědčila návštěva domova důchodců v Mladé Boleslavi, který nám představila jeho sociální pracovnice paní Marcela Šrajerová. Domov seniorů byl založený v roce 2002. My jsme krajské zařízení, to znamená, patříme pod Prahu, nicméně budova je v nájmu města. Máme 82 klientů a vlastně většinu jednolůžkových pokojů, 14 dvoulůžkových a 3 trojlůžkový pokoje. Jsme klasický domov seniorů, to znamená, bereme seniory od 65 let. Zájem seniorů je opravdu velký, máme hodně žádostí. Čekací doba samozřejmě záleží na zdravotním stavu a na naléhavosti přijetí, takže v průměru se pohybuje kolem 3 let čekací doba. Každému zájemci ukážu pokoj, aby měl představu, jak ty pokoje jsou vybavený. Většinou jsou vybavený tady naším nábytkem, máme skoro všude polohovací postele, na každém pokoji je tedy lednice a televize. Klient, který k nám vlastně nastoupí, tak je samozřejmě seznámený s chodem toho domova. Máme návštěvy rodiny, známých, přátel, můžou během celého dne za nimi chodit. Klienti, kteří můžou a dokážou, jsou schopni, můžou volně odcházet a přicházet do domova. Takže není tady žádné omezení. Život v domově důchodců zpestřuje bohatá nabídka rehabilitací, pohybových i kulturních aktivit. Součástí budovy je také výtvarná dílna, ve které vzniká veškerá výzdoba interiérů a krásné dárky pro přátele. Najdete zde také například výtvarnou práci paní Evy Opolské, za kterou v loňském roce získala na výstavišti v Lysé nad Labem cenu návštěvníků v tradiční soutěži Šikovné ruce našich seniorů. Do domova jsme přijeli na jaře, a tak hlavním tématem byly samozřejmě Velikonoce. Někdy je až překvapující, s čím vším se dá ve výtvarce pracovat. Vedoucí výtvarné dílny paní Miloslava Bartoňová se chtěla vlastní tvorbě věnovat celý život. Ale v běžném životě nezbývalo moc času na koníčky a tak si svůj sen splnila až tady v důchodu. Inspiraci pro nová díla čerpá z internetu, z časopisů a když si osvojí pracovní postup, přinese novinku do dílny, kde se pak všichni společně pustí do práce. Tak do dílny k nám chodí asi 10 lidí, jak kdo prostě má chuť a náladu se přijít pracovat anebo se zúčastnit. I z obyčejného obchodního letáku, kterých nám chodí do schránek spousty, se dá něco vyrobit. Nemusíte mít nutně výtvarnou školu, abyste vyrobili podobné košíky, mističky nebo koláže. Stačí šikovné ruce a snaha něco tvořit.
i když třeba jen s omezenými možnostmi. Domov důchodců v Mladé Boleslavi nabízí i řadu dalších akcí pro klienty i jejich blízké. Výtvarný kroužek je jenom jedna z aktivit, kterou tady pro seniory děláme. Jinak máme tady samozřejmě klub seniorů, kde tedy trénujeme paměť, kde si povídáme. Pak funguje ještě pěvecký kroužek, ten vedou dobrovolnice, které k nám chodí. A samozřejmě pro seniory připravujeme i různá hudební vystoupení různých umělců. A pak je léto, tak samozřejmě pořádáme poštování k rehabilitaci a k venkovnímu posazení. Je to uspůsobený pro seniory jak na vozíčku, že mají všude přístup bezbariérový, takže nikdo nemůže říct, že by se nedostal, protože je na vozíčku. Jak vypadá puštování? Samozřejmě skládá se z opékání puštů pro klienty a většinou se přizve nějaký hudební doprovod. Chodí k nám pan harmonikář, který vlastně při tom puštování hraje na tu harmoniku. Teď budeme mít puštování vlastně koncem dubna, které bude spojené s čarodějnicema, takže zaměstnanky kteří jsou při tom buštování samozřejmě s klienty, tak se převrknou za čarodějnice a vlastně obsluhují v těch kostýmech. Jsme rádi, chodí k nám vlastně i z pečovatelského domu, když je buštování, takže klienti z pečovatelského domu, které s náma souvisí, ze sousedí, takže ty jsou i pozvaný, rodinní příslušníci, děti, kdo chce. Jsme rádi, když přijdou mezi nás.